Včera mi někdo volal, jestli potřebuju dřevo. Říkám, že ne. Do rána mi z kůlny všechno zmizelo. To jediné, co nám ještě v obchodech dosud nezdražilo, jsou nákupní vozíky. Lidi, noste ty roušky. Opravdu vás můžou zachránit. Kamarád šel včera s milenkou, potkal svou manželku a ona ho nepoznala. Syn cvičí na housle. Z ničeho nic vletí do pokoje otec. To mi nemůžeš říct, že cvičíš na housle? Já už tady hodinu olejuju dveře. Záznam z rozvodu. Co je příčinou žádosti? Manžel pije? Ne. Bere drogy? Ne. Málo vydělává? Ne. Bije vás? Ne, nikdy na mě nesáhl. Sexuálně vás neuspokojuje? Ne, všechno je v pořádku. Nestará se o děti? Stará. Doma vám s ničím nepomáhá? Nezúčastňuje se domácích prací? Dělá úplně všechno. Pak tedy nerozumím, proč se s ním, madam, chcete rozvést? No tak to by slavný soud musel vidět, s jakým ksichtem to všechno dělá!